Herec, bavič, moderátor, scenarista, zpěvák a tanečník Richard Genzer. Dobrý den, Richard. Dobrý den. Tohle video... To jste vy, tohle? To jsem já. Já se poznávám a myslím, že ostatní mě nepoznají. No ještě abych byl tohle, to by bylo strašně. Mám pocit, záležitost, která je stará... Nevím, z roku 1987-8 možná. To bude možná takhle nějak. Když jsem přišel po Voni, jak jsem šel do UNA. Taneční skupina UNO, jmenovalo se to Deštníky, to vystoupení. Deštníky, ano. Tak. Takže když se na tohle to dívám, tak vlastně, pokud jako člověk z těch věcí, co dřív dělal, jako nezapomíná, tak vy jste ve Stardance měl vlastně jako jediný z těch účastníků, z těch soutěžících, jako echt taneční průpravu. Takže vlastně jste to měl papírově vyhrát. Papírově ano, ale ono to tak není, že jo. Tam jako hlasují lidi, tam je to myslím o nějakých sympatích, než to, co někdo umíš, samozřejmě nevím, tam jsou něco šikovní, ale jako průpravu jsem měl, je to samozřejmě jiný, protože já jsem dělal lidový tanec na konzervatoři, což je něco úplně jiného. Pak jsme samozřejmě měli balet a tyhle ty věci, a pak jsem dělal moderní tanec a tady ty standardy a ta latina je něco opravdu úplně jiného. Oni to, já jsem to někde říkal, nejsou lidi, oni jsou divní. Oni si všechno jako... Ty tanečníci latiny? No, jako oni si všechno dělají strašně složitě. Oni vycházejí levou nohou a pravou si dají sem a levou si dají sem a furt jako hejbají těma kyčlema. Jako složitější než balet, než moderní tanec a tak dále? Složitější nevím, pro mě jo, protože umím tady ten, jakoby ten svůj obor, ale tady ten samozřejmě to je zase specifický jiný. Je tam nějaká paměť, takže člověk jakoby ty kroky chytá určitě rychlejš, než někdo, kdo jako se poprvé k tomu postaví, ale je to prostě jinak. Je to stejný jako, když vemete reprezentanta, já nevím, třeba Rosického ve fotbale a říká, že jsi reprezentant, tak budeš reprezentovat a strčí ho na lední hokej, jo. Tak je to stejný. On sice je šikovnej, tohle, ale bruslit neumí, takže takhle jsem to nějak jako prožíval v sobě. Proč jste se vlastně tehdy kdysi dal na tanec? To byla strašná, jakoby... taková náhoda a nevím, se mi to určitě líbilo, protože já jsem hrál fotbal. Lidový tanec? Lidový tanec. Aha. Což je zvlášť, já jsem ještě Pražák rodil, jo, takže nevím. Jako takže, kroje? Jasně, kroje a jižní Čechy, žlutý kaloty různý, protože na té konzervatoři jsme se učili celou republiku, to ještě bylo Československo, jasně. Takže celý jsem z toho vlastně maturoval z lidového tance, což je zvláštní. Jsem měl na maturitě teorie tance, teorie umění, ruštinu a češtinu. No. Jak se maturuje z lidového tance? To se naučíte. Oni vás to naučí, to je celý jako takový, za ty 4 roky oni vás sledujou a pak vlastně absolvujete nějakým způsobem a my jsme to měli tady v divadle, v Tylově divadle, ne ve Smetanově divadle dřív. No nevím, ten prostě vedle muzea, tak tam jsme dělali... Jako ve státní opeře? Ve státní opeře, tak. Ano, děkuju vám. Slovanský tance. Takže takhle já myslel, jako, že to je jako na výběr, že si šáhnete do pětličky, tam nezvíš Valaško, zatancuj polku, no, zatancuj vlači, no tak takhle to nebylo, to bylo jako celý to, ale já jsem se k tomu dostal, já jsem hrál fotbal, otec mě chtěl mít fotbalistu a u toho jsem tancoval. A pak jsem zjistil, taková moje jako fráze na to, že jsem zjistil, že v té 9. třídě, že je lepší se sprchovat s tanečnicí než s řepkou, nebo než s fotbalistama, tak jsem si asi kvůli tomuhle vybral jako tanec. A pak by mě teda zajímalo, proč jste s tím jako přestal? Já jsem celý život tancoval třetí třídy základní školy, jo? Tam byl takový folklorní soubor Valášek. A jsem chodil a v 9. třídě jsem se rozhodl, že půjdu na taneční konzervatoř. Takže jsem udělal talentové zkoušky, šel jsem tam 4 roky, pak 2 roky vojna, pak UNO a pak začaly muzikály. A to jsme v 90. letech. To jsme v 90. letech. Pak začaly muzikály, první, že jo, Drákule, jako myslím první český tady, ano. Od pana Svobody, že jo, a právě ten Richard Hez, co ved UNO, tak ten tam, to byl šéfem, ten to vlastně jakoby vymyslel, dal to dohromady, takže pak se to UNO celý jako roztříštilo na ty muzikály, tohle, a pak jsem se potkal s Michalem Suchánkem, začali jsme psát nějaký věci, že jsme se znali ze školy, to bylo zase na muzikálu Krysas a nějak jsme to psali a on neměl nikoho k sobě, tak řekl, pojď to zkusit, tak jsem tam poprvé jako vyrazil a už to tancování šlo jinam a je to lepší, tak jako... Tam je jediný jako problém, co já mám, já jsem samozřejmě rád, že byla revoluce, že tady máme jako demokracii tohle, ale kdyby nebyla, tak já jsem šel v 33 do důchodu, že? Takže já už bych byl v důchodu, že tanečníci chodili v 33 do důchodu. Jako chodili do důchodu s tím, že byl ten důchod vyplácený, nebo že už prostě dál nemohli tancovat? Samozřejmě nemohli, někdo to ještě tak, že oni spíš dělali potom vrátný v těch divadlech, nebo dělali někde ve fundusu, nebo to vás opravdu musí hrozně mrzet. To mě nemrzí samozřejmě, tak tím tady to byl nějaký jako přerod z toho tancování. Já nevím, jestli se tomu, když já hraju, jestli se tomu dá říkat herectví nebo tak, ale jako bych tady do té televizní jako nějaký zábavě. No. Měl jste ve Stardance jako někdy jako touhu jako opravdu jako pořádně zatancovat? Teď já nehodnotím ten výkon, jenom jako to, jestli vám to v hlavě někdy vlastně jako převážilo, to jste si říkal, bože můj, tu čaču teď dám, ale opravdu nejlíp na celém světě. To je totiž zvláštní,
On si každý člověk říká, že není nějakým způsobem soutěživý, nebo že je mu to jedno, no, že tam jakoby jde, ale jak tam jste? Ale jak tam jste? A ten pořad je ještě něčím zvláštní, nevím jako čím, má to prostě nějakou auru, nebo opravdu to jako nechápu. Jako i tam vevnitř? I tam vevnitř, je to zvláštní. A já jsem jako, jako malinko cynik, jako nic jako jen tak toho nazdal, že Bůh tohleto, takhle jako všechno v pohodě. A tam to najednou na člověka jako, nemyslím padne ve zlým, ale padne, že opravdu to chce udělat dobře. A z vás, já jsem to chtěl udělat dobře, protože všichni vědí, jak jsem se celý život převlíkal za nějaký postavy za ženský a furt jsem přilepil kýna, furt jsem jde šišla, furt jsem jde, tak jsem to opravdu chtěl seriózně udělat a opravdu se ukázat, že nejsem jenom tady ten který furt dělá, nebo jako blbě hádá, tak jsem to opravdu chtěl jako udělat jako dobře. A bylo to nějak ve mně, ani jsem si to neříkal, pojď udělej to dobře, ale bylo to ve mně. Ta hlava, to opravdu to chtěl, jsem to udělat nejlíp, aby všichni říkali, Ježíš, ten kluk je šikovný. A měl jste jako místy pocit, že se to podařilo? Vždycky, když... Proto, že vy jste naskočil do celého toho ansámblu prostě o něco později za to, Václava Koptu a, jasně, a tak dále. Jasně, no, tak jako to říkali, on to samozřejmě to bylo těším, já jsem na to trošku méně času, ale zase tím, jak mám nějakou tu průpravu, to jako by šlo, to jako nebyl problém, tam byl spíš problém v tom, že to bylo strašně narychlo a to tělo, jak je mu už přes 50 a už to není, jak to bývalo, protože samozřejmě se k sobě nechovám hezky. Tady to bylo ještě člověk, že byl v tréninku, jak jsme viděli, takže sně 12 knedlíků a nikde to nebylo vidět, že pak přestal tancovat, takže 2 roky to mělo nějakou setrvačnost a pak to přišlo. Takže jsem jako musel zhubnout. Ale tím, jak jako, jsem nastoupil později, tak to bylo jako strašně narychlo, že všichni už měli připravený třeba, tak on to není výmluva, že jsem vypadl vůbec ne, to zase... Národ si vybral od mě jako obětního beránka, což je zase dobrý. Národ si vybral obětního beránka. Jako mě, já jsem říkal. Víte, ten... co jste říkal, když jste vystoupil? Jako nechci být, já to vím, no, já jsem byl. Nechci být prorokem, ale budu vám chybět. Nechci být jako vizionář, ale budu vám chybět. Ale to jsem jako nevěděl, co tam říct, a každý tam jako... Všichni, že jste to neměl připravený. Všem, no opravdu ne, já jsem to řekl, já jsem to kdysi řekl někde v šatni a pak mě to tam jako napadlo, jo, že až mě vyhodí, že vám jako, on tady opravdu chybět. A jak ty věci jako nějak nepřipravu, ale bylo tam. Jako bylo to jakoby smutný, jako, ale chtěl jsem to fakt udělat dobře a aby si opravdu ty lidi říkali, on no, to umí, mu to jde. Mně to právě přišlo, protože co já vím o tom, jaký vy ve skutečnosti jste, člověk vás zná jako přes obrazovku a tak dále, říkal jsem si, zajímavý, vypadá, jako když mu jako o to opravdu jde. No jasně, a teďkon ještě, jak jsme řekli, že jsem naskočil, jako, protože jak to bylo všechno narychlo, všichni měli připraveno už třeba, nevím, 5 tanců, 4 tance, my neměli nic, takže my šli týden po týdnu, jak říkají fotbalisti, od zápasu k zápasu. No jistě. Jo, jistě. Takhle jsme šli, ale to vůbec nebylo tím, že se mi tam to je, jak jsem říkal, nějakých sympatích, ale já jsem to vlastně vzal jenom kvůli tomu, nebo nějakým způsobem, protože jsem jako dělal, pracoval, ale furt u toho člověk sedí, píše nějaký věci a pak jako jde něco do televize a nějak se jakoby nehybí. A mně se potom nějak jako, opravdu, když jsem dostal tu nabídku, tak jsem říkal, jo, mně se fakt jako zase jako hejbat. Jo, já nevím, jako, jestli to mají třeba řezníci, jako že... To dlouho nedělá a pak musí si na zabíjačce vzít pašíka. To taky nevím, ale nevím. Asi to budou mít jako nějak tak podobný, že tu profesi jsem nějak dělal a tak se mi potom opravdu jako nějak zastesklo. Jo? Nebylo to úplně, že bych bez toho nemohl být, ale říkal jsem, tu šanci jsem vzal. Já jsem tuším, před 2 lety jsem mluvil o Stardance s Leošem Marašem tady a on popisoval, jako pro ně to bylo jako srdeční záležitost hodně tehdy, a popisoval, že to je opravdu jako časový masakr, že vlastně nedělal vůbec nic jiného, že to sežere kromě práce vlastně úplně veškerý čas. Člověk má jakou práci, kterou samozřejmě musí dělat, ale já jsem říkal, že jsem nepodepsal smlouvu na Stardance a že jsem podepsal smlouvu na exekuci mýho volného času. Protože to opravdu, ještě jak jsem to měl v tom fofru, jak tam opravdu jste, pořád a teďkon, když jdete do práce, tak vás jako celkem nic nebolí nějak to, ale máte práci a ještě máte tohleto a to tělo bolí a pak večer musíte do divadla, teď vás bolí rameno, kolena, teď do mě spaly injekce a takovýhle věci, jak už jsem opotřebovaný. Takže to bylo tako zvláštní, ale fakt to byl jakoby zážitek, což jsem já ani nečekal, když jsem tam šel, že to bude pro mě takhle jakoby zůstanou pozitivní nálada potom.